Nedávno jsem byl na novoroční výpravě v Jeruzalémě. A byli jsme tam se Zdenkem Weberem a s dalšími lidmi a Zdenek řekl nám všem, dívejte se, když půjdete do města, nebo dejte si nějaký čas, a v ten čas se dívejte na svět očima Ježíše Krista. A já jsem sice pokřtěný, ale nejsem křesťan, nechodím pravidelně do kostela, ale tohle místo, tahle země mě samozřejmě s křesťanstvím a s odkazem Ježíše Krista spojila a hodně jsem rozjímal na těmihle tématy. A byly tam místa, kde jsem si tohle dopřál, kde jsem se podíval na život očima Ježíše Krista. A můžete si to sami někdy zkusit, jak se najednou ta situace, kterou nějak vidíte, změní jen tím, že se na ně jakoby podíváte očima někoho jiného. A mnoho věcí kolem příběhu Ježíše je známé z Bible a mnoho věcí je taky velmi pokřiveno skrz různé církve a příběhy, které se nalepily, myslím na ten velmi jasný, velmi láskyplný odkaz Ježíše Krista. A já jsem rozpoznal pár věcí, které mi přijdou velmi důležité. Ježíš jako člověk se vlastně vydal na tu svoji cestu. A co je fascinující, on vlastně tu svoji cestu předpověděl. On měl tak silnou vizi a tak silný záměr, že vlastně řekl, že ho zradí, že ho ukřižujou, že zemře. Přesto šel tou svoji cestou. Jakoby cítil tak silně to svoje poslání, že nemohl jinak. Prostě ta řeka života ho vedla přesně tím osudem, který mu byl předurčen. Nevím, jestli je to příběh nás všech a všichni máme předurčen ten náš osud, který někdy slyšíme více, někdy slyšíme méně, ale je fascinující vidět na jeho příběhu, jak skvěle vlastně uměl tohle komunikovat a jak vlastně předurčil to, co se stane, jaká byla ta jeho vize, s jakým vlastně účelem tady přišel a co hlásal, co byla ta jeho zpráva. Ta jeho zpráva byla především z mém vyjádření příběhu, že je možné se spojit s něčím vyšším, je možné se spojit s něčím, co nás přesahuje a tam najít naprosté vysvobození z utrpení možná lidského života. Že za to, za co on trpěl, my trpět nemusíme. To je ukřižování symbolicky, nikdy jsem mu vlastně nerozuměl v historii, ale došlo mi, že to jeho ukřižování v podstatě jenom znamená, že my v našem životě trpět nemusíme. Že to, jak Ježíš trpěl tím, že ho ukřižovali, možná jenom taková informace pro nás, že trpět není potřeba. Křesťané říkají, že on trpěl za nás, ale možná je to jenom, tak jak já vnímám ten příběh, zpráva, my už trpět nemusíme. My jakoby rozpoznáme, můžeme vidět tu skutečnou pravdu. A to spojit se s tím, kdo skutečně jsme, vidět, jak funguje život, jak funguje mysl, tělo, duch, že když ty věci spojíme, tak ten život funguje najednou trošku lépe. Tohle byla pro mě zpráva Ježíše Krista a tenhle odkaz jsem já v Jeruzalémě viděl, mimo těch všech dalších historických souvislostí a těch míst samotných. A tohle mně přijde velmi důležité a vlastně spojit si tohle jméno, tohle velmi silné jméno, ten odkaz Ježíše s úplně obyčejnými věcmi. S tím, že milovat blížního svého je úplně OK. Že žít život v lásce, ve spojení s něčím vyšším, které buď už nazýváte Bohem, nebo nazýváte vesmírem, nějakou inteligencí, vědomím, je to jedno. Ale pokud se s tímhle spojíme, s tímhle spiritem spojíme, tak nám to v životě ukáže úplně nové stránky a možnosti. Ukáže nám to, jak funguje život. Pak začneme rozpoznávat, jak funguje naše mysl. Začneme vidět, že to, co si myslíme, co říkáme, ovlivňuje naše chování, naše akce, naše kroky. A tohle vlastně ovlivní pak to, co v životě vidíme v hmotě. V životě, jaký ho skutečně žijeme, v té realitě denního života. Zjistíme, že ty věci jsou vlastně propojeny, že jsou obrovsky spojeny v jedno. A když tohle krok za krokem nějak začneme rozpoznávat, tak se nám velmi uleví. Aspoň mně se to dělo a mně se tohle děje. A tohle mi pomohlo si uvědomit i Ježíš Kristus. Takže byť nejsem křesťan, spíš si myslím, že mám nějakou vlastní víru, což jste nakonec slyšeli i v tomhle videu, a neberte mě za slovo, je to můj pohled na nebo můj příběh, který jsem si vytvořil kolem těchto věcí. A někdy je fajn si položit otázku, jaký je váš příběh s Ježíšem Kristem, protože v tom naší zemi, v Evropě, jsme s tímhle tématem velmi spojeni. Tam často
velmi takových nezdravých, umělých příběhů, které nás omezují. A často máme s těmihle věcmi spojeny úplně nesmyslné věci. Takže z vás k tomu, abyste se našli svoji vlastní cestu, možná k Ježíšovi nebo k něčemu spíš, co představoval, k té zprávě, kterou nám tady přinesl. No a ještě jednou děkuju Zdenkovi, že mě pozval na tuhle pouť. No a zvu vás, abyste se i vy občas podívali na svůj život očima Ježíše Krista.